Včera vyhrála 3-0 Slávia na Teplicemi, ale ta první branka padla z penalty, o které se také diskutuje. Střet Kodeše s Olajinkou po půl hodině hry. Rozočí odpískal penaltu Ondřej Pechanec, Pavel Franěk u videa tu penaltu potvrdil, jakože z těch záběrů je jasno, že to penalta je. No a teď jako spekulace, dotkl se ho vůbec, štrejchnul ho, neštrejchnul, přijde vám, že ten záběr je jasný, jak to řekl Pavel Franěk. Co, Jirko? Já si myslím, že se vůbec nedotkl, že tam akorát mu prodal kolem trenek, ale... No ale třeba Jaroslav Tvrdík na Twitteru napsal, že bychom všichni měli vidět Olajinkovo koleno, že ho má zmožděné právě po tomhle. Možná to štrejchnutí tam bylo, ale jako asi nebylo vidět, ne? Úplně viditelný nebo jednoznačný to není, tak jak o tom mluvil pan Franěk. Ale já si myslím, že tam předcházel určitě šlapák Olajinky na toho Kodeše, že spíš to se mohlo řešit. Čili obráceně ještě, spíš útoční faul. Janý, ale nejsem rozhodčí. No tak Honza je, tak Honzo. Tak já bych tady chtěl říct, že opět řešíme tady VAR. Jak říká jeden můj kolega, VAR u nás je polotovar. za mě si myslím, že tady k Ondra Pechanec. Dobrý poziční postavení, rychlý rozhodnutí, jednoznačný rozhodnutí. Tady bych v tomhle případě Ondru jakoby vynechal, protože on to opravdu takto mohl vidět jako kopnutí a vyhodnotil to jako pokutový kop. Opravný mechanismus z mýho pohledu, jak jsem viděl samozřejmě záběry, studiové záběry i takhle ty opakovačky, tak podle mýho názoru se stavím za to, že tady měl přijít ten opravný mechanismus a spíše bych se přikláněl k tomu přímý volný kop, žlutá karta pro Olajinku za jakoby přifilmování, protože on se chytne, prostě jako řeknu, je to až bych řekl jako moc z mýho pohledu a Slavie určitě tohle nemá zapotřebí s její kvalitou a s jejím způsobem hry, aby jakoby takhle si šla proto viditelně. Jako říkám, není to prostě úplně jednoznačný z pohledu hlavního. Ho opravdu štrejchnul, proto se takhle chytnul. A říkám, Jaroslav Tvrdík napsal na Twitter, že bychom všichni měli vidět Olajinkovo koleno. A to znamená, my víme jako jednoznačně, že se mu to stalo při tom základu. Ne, no to já nevím právě, ani jsem teda tu fotografii neviděl a nechci, protože spíš mi přijde, že z těch záběrů to není průkazné, jestli tam štrejchl nebo neštrejchl. Láďo, tak ty jako slávista. Jako slávista musí zůstat objektivní, že jo? Já si vypadal to v prvním moment, pro mě to vypadalo, že to byl ten šlapák, jak to říkal Tomáš, protože Olajinka šel vlastně jako podrážkou si kontroloval ten balón a potom ta intenzita není z těch snímků dosvítelná, takže těžký říct, jestli opravdu k tomu kontaktu a k jak vážně mu došlo, že se takhle Olajinka chytil za tu nohu a Olajinka zůstal ležet. To nevíme. Ono to nikdy z toho záznamu není ta intenzita prostě viditelná, jo? Že prostě jsme viděli jako nějaké ty souboje, to MMA, tam jsem říkal, on zůstal ležet, jo? Taková ranka, takže nevím, jestli ho to, ale já bych možná řekl, že když jsem viděl zopakovaný záběr, tak jsem myslel, že bylo video, tak jsem myslel, že odpískej šlapák Olajinky na toho obránce z Teplic. Ale nakonec byla potvrzená penalta. No byla takový rozhodnutí hodně jako, že mohl to dát tak i tak, rozhod se pro penaltu, ale nemusel. A taky mi přijde, že dřív, když video se zavedlo, tak se rozhodčí šel 5x kouknout během zápasu na video. Teď v poslední době už nechodí skoro nikdy. Že jako jdeme ode zdi ke zdi tady v tomhletom, ne? Že... Tak jak říkám, my zavádíme, učíme se s tím pracovat, učíme se to nějakým způsobem pochopit. Já bych tady dal právě za vzor to úterní utkání na Camp Nou, kde hrála Slavie, kde rozhodčí několikrát řešili VAR a to vůbec nebylo prostě poznat pro diváka, který nesleduje rozhodčí a nevnímá tu hru a nesoustředí se na to, tak to byly tak rychlé rozhodnutí, které vůbec neměly vliv na hru a byly to přesné rozhodnutí, které, řeknu rovinu, potom dávají tu sebedůvěru tomu rozhodčímu a ten rozhodčí získává tím, jakoby prostě na té odvaze to utkání řídit tímhle způsobem, tak to je prostě fantastický. Tady samozřejmě my, to zkoumání nebo respektive ty prodlevy jsou hrozně dlouhý.
a pak ještě pokud jsou s tímhle výsledkem, tak to zase nahrává jakoby prostě nějakým... Ale teď se neskoumá vůbec zase, že jo? Ne, ale já myslím jakoby tím, že my už dneska nechceme, aby se jakoby chodilo. A to pokud, už nechceme vůbec, jo? Ne, pokud my říkáme, pokud toho rozhodčího vyzvem, tak už by tam mělo být jednoznačně pochybení, to znamená ten VAR, to znamená Pavel Franěk měl říct, hele, běž se na to podívat, z našeho pohledu je to, jak říká Láďa, buď to šlapák, anebo prostě se ho nedotkl. To znamená, běž to přezkoumat. Oni nemůžou rozhodnout, ale běž to přezkoumat. A jestliže oni potvrdějí, jestli řeknou, je tam kontakt. Je to jasná penalta? Tak prostě pak... Ale z těchto záběrů mám to... Jako... Ano, ale prostě ten Ondra Pechanec tuhle informaci dostal, je to jasná penalta. Proto on jako nepůjde, že jo? A pak mě zajímá, proč to Pavel Franěk řekl, nebo já nevím, nebo my vidíme všichni špatně, že on jasně vidí, že to byl faul? Co? Tak jako... Asi posoudil z té reakce toho Olehinky, že tam taky ustal, že se držel za to koleno a myslel si, že opravdu ten kontakt byl asi větší, než prokázalo to video. Asi z toho tak vycházím, já nevím. Mě jako nejvíce líbilo, třeba když jsem se díval na studio, prostě pozápasové studio, tak nejvíc mě zaujalo to, že tam jasně bylo řečeno, že rozhodčí v přenosovém voze mají stejné záběry, jako vy máte ve studiu. Tak jako pak je mi trošku jakoby záhadné, že takhle jako rozhodnou jako jednoznačně. To je jednoznačné. A když tady prostě pět lidí nezávisle na sobě řekne, že to jako tak jednoznačné není. Já bych právě tyhle ty situace, kdy to prostě není tak jednoznačné, tak bych to nechal na to rozhodnutí toho rozhodčího. Prostě on to rozhodl takhle, tak to bylo, ale jak říkám, my se také neschodneme tady, jo? Video není všemocný, video po každý prostě jsou zákroky, který pět lidí řekne, bylo to takhle, a pět lidí řekne, že to faul nebyl. Ano. Takže to prostě není všemocný, to video posoudí, když gol je metr vevnitř a on to rozhodčí, to nevidí, tak to pomůže, nebo jasný jako chyby, ale takovýhle situace, a bude jich, to jich bude každý týden takovýhle situace, budou, kdy se prostě neschodneme, jestli to byl faul nebo nebyl.